zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 865 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 9 hodin 36 minut, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 25 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 865 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 9 hodin 36 minut, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Vážení cestující, zpoždění rychlík číslo 865 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru